Nabídku standardních programů i úplné novinky chystají pro letošní rok v litoměřickém mateřském centru Klubíčko. Mráz za okny láká v zimě do centra větší počet maminek s dětmi, ovšem na druhou stranu se také podepisuje na větší nemocnosti. Návštěvnost v mateřském centru je proto v těchto dnech kolísavá. V nejbližší době se můžete těšit na běžná cvičení s kojenci a s batolaty. Maminky s malýma dětma pak můžou 27. ledna přijít na pohádku o Madlence a Skřítkové. To bude Sváťovo dividlo oblíbené. Jinak pokračujeme v pravidelných programech a všechny maminky a děti zvu na hernu, která je prodloužená do 17.30. Myslím, že se to hodí v tomto zimním období, když je venku zima, tak aby se k nám přišli ohřát. Zatím ve fázi příprav jsou nové programy, které chtějí letos v mateřském centru nabídnout veřejnosti. Rádi bychom udělali takový vzdělávací program pro manžele, nebo spíš podpůrný program pro manžele. Ale to uvidíme, jak to dopadne, to včas dáme vědět. Rádi bychom opět se připojili do kampaní Táta dneska frčí, do kampaně Týden respektu k porodu, na to se moc těšíme. A teď v nejbližší době bude kampaň Národní týden manželství, do kterého se zase připojíme pravděpodobně nějakou výstavkou nebo nějakou diskuzí veřejnou. Maminky a hlavně děti se po novém roce setkají v Klubíčku také s novým vybavením. K Vánocům nám Ježíšek nadělil krásné vybavení, jsou to takové cvičební pomůcky pro lejzací a na tyto pomůcky jsme získali peníze od Zdravého města Litoměřice a z části jsme ještě za to zakoupili hudební pomůcky na ty hudebně rytmické dopoledne. Takže zveme všechny maminky, aby si vyzkoušeli nový vybaveníčko a děti, hlavně děti, aby si prolezly.